Já se jmenuji Tomáš Kettner, budu vás provázet dnešním lesem a řeknu vám, co vás dnes čeká. Určitě máte na stole program, takže víte, že vás čeká tancování, že vás čeká zábava, že vás čeká to, co uvidíte, šerpování, také očerpování, jak to tak na lesech bývá. Ještě se zeptám studentů, jsou tady dneska? Já vás neslyším! Ano, tak tohle je křik vašich maturantů. Jsou to 4 roky, které docházeli poctivě, studovali, neprospali v noci, protože se drtili látku. Nikam nechodili spát ani v noci a tohle je ten křik. Dnešní les se nese na téma Velký Gatsby a doufám, že i to všechno poznáme z dnešního vystoupení i právě našich maturantů. Takže příjemný večer přeju vám všem a teď už mi nezbývá nic jiného, než zahájit tento ples a to přetáčením studentů. Jdeme na to! Right here, right now is all we got. Now,
posvátku, ale patrně jenom dvě. Ještě jsem se s ním nesetkal. To snad mimo. Říkají, že je třetí tratávek císaře a druhý tratávek ďábla. Asi nejsem nic dobrý, jestli to musíte. Víte? Thank you.
maturanti, velký potlesk. A teď zařve ten, komu se ples líbí. A teď zařve ten, kdo za několik málo okamžiků zahodí svou šerpu. Tak pojďme všichni. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Je to vaše! Tak pojďme! Kdo se dotkne stropu? Kubát má k tomu dneska narozeniny 20. kulatý. Takže ji ho slavíme dneska. We'll be right back.
Obrovská gratulace! Dostali jste se až sem, tak doufám, že všichni zdárně odmaturujete letos. Já vám přeju hrozně moc štěstí. Jak se říká, hodně toho pokakaného štěstíčka.